Vítáme vás u podcastu Ve vlastních rukou, který vám bude přinášet nevšední témata k zamyšlení a podporovat vás v seberozvoji. Budeme sdílet životní transformace a příběhy lidí, kteří si dovolili jít vlastní cestou. Budeme přinášet tipy, jak poznat sám sebe a naplno využít svůj potenciál. Já jsem Laura. Já jsem Barča. A společně s našimi hosty vás chceme inspirovat k tomu, abyste vzali život do svých rukou. A udělali si ho takový, jaký jej chcete mít. Ahoj, Lauro. Ahoj, Barčo. Vítám tě taky, Helenko. Ahoj, miláčkové. Všichni moc zdraví. Helenko, já tě zkusím uvést. Ty jsi koučkou posvátné sexuality. Pomáháš jak mužům, tak ženám zlepšit svůj vztah k vlastní sexualitě, ale léčíš nejen sexuální traumata. No a zároveň máš za sebou nesmírně zajímavý život. Z mého pohledu plný úspěchů, zvratů, ale i pádů. Stala ses Miss České republiky, vedla si rozsáhlou charitativní činnost, vzala si filmového producenta, žila si v Americe, porodila 3 děti a pak se po rozpadu manželství vydala sama s těmi malými dětmi na několikaletou cestu kolem světa. No a zakotvila si na Bali, odkud vyučuješ posvátnou sexualitu online v češtině i v angličtině. Vystihla jsem to? Jo, krásný, děkuju. Super. My jsme vlastně všechny tři s Laurou s tebou propojené skrze tvůj online kurz Posvátná žena, a kterého jsme se obě zúčastnili. A ten kurz je o posvátné sexualitě a já musím říct teda, že když jsem to komukoliv zmínila, že dělám kurz o posvátné sexualitě, tak trošičku zvedal obočí. A lidi většinou nevědí, co to vůbec znamená, když slyší něco posvátného, tak si třeba představí něco náboženského. Tak mohla by si začít tím, že to uvedeš, co ta posvátná sexualita je? No, tak posvátná sexualita, já můžu uvést, co je pro mě, protože každý asi, myslím si, bude mít svoji vlastní definici. A tím, že to není exaktní věda, tak je to, tak to nechává poměrně hodně prostoru pro individuální přístup. A pro mě určitě posvátná sexualita je vědomý přístup sám k sobě, ke svému nitru, ke vztahu, ke svému tělu. A hlavně ke vztahu ke své životní síle. Vnitřní síle, která je vlastně tou základní silou, základní energií lidského života, ale i jakýhokoliv jiného života. Bez ní, bez vlastně sexuální síly, sexuální energie by neexistovalo nic. Nebyly by stromy, nebyly by ptáci, nebyly by zvířata, nebyla by planeta Země. Takže pro mě posvátná sexualita je v podstatě honorování, ctění týhle kreativní primární síly v nás, v lidech, v jejich nositelích a vědomý přístup k ní. Já jsem třeba předtím nikdy o té posvátné sexualitě neslyšela, ale slyšela jsem o tantře. Jaký je mezi tím rozdíl? Posvátná sexualita je něco, co jsme jako lidstvo kdysi dávno používali vědomě. A dělo se téměř všude na planetě Zemi, ať už to byla kladuška na Jukatánu, nebo ať už to byla vědomá sexualita u Indiánů, ať už to byla tantra právě v Indii, nebo vědomá sexualita u aboriginů v Austrálii, gejši v Japonsku, taoismus v Číně. Tak v podstatě všechno to má různý jména, různý formy, ale je to pořád jakoby jedno, což je ta posvátná sexualita neboli vědomá sexualita. A řekneš nám, jakou formou vlastně vyučuješ? Určitě, já mám klienty jeden na jednoho, kdy vlastně se scházíme na hodinový až hodinu a půl sezení a tam řešíme konkrétní věci, které toho klienta, na čem chce vlastně zapracovat. A já když vlastně mluvím o tom, že jsem koučka posvátné sexuality, tak to se neomezuje v podstatě vůbec na nic, protože ten vztah k naší sexualitě je tak základní a primární, stejně jako je základní a primární právě ta naše sexuální energie. Takže
obě dvě jste si to zažili, že v podstatě, když si léčím vztah se svojí sexualitou, tak si léčím vztah sám k sobě. Léčím si vztah k přijetí každého kousku sám sebe. A obvykle, já se musím přiznat, že vlastně o sexualitě je třeba 5 až 10% toho, co s klientama řeším. Obvykle je to třeba sebedůvěra nebo sebeláska. Je to odvaha, je to svoboda, kterou si nacházíme v sobě, je to moje, co je moje mise, co je moje poslání. V podstatě je to i takový jakoby business coaching, protože takový ty strachy, jako že mám strach být viděná, nebo mám strach být slyšená, mám strach z úspěchu, mám strach z peněz, nebo mám strach z nedostatku peněz. A mám strach z neúspěchu, mám strach z úspěchu, mám strach, jo, tak to jsou vlastně všechno emoce a pocity, který my nacházíme a který nám třeba brání žít ten život naplněně, žít ten život přesně podle toho, podle nás, aby souznil s náma. Že jo, jeden z největších bloků je, co si o mě budou myslet druzí. Jo, takže i na tom pracujeme. A takže i ta sexualita, ten vztah k sexualitě, k mojí vlastní sexualitě je v podstatě vztah sám se sebou. Jo, protože ta sexualita byla potlačována po tisíce let a my jsme v sobě ty části potlačili. A teď, když si dovolíme je vidět, dovolíme si je v podstatě vzít zpátky, dovolíme si v té síle stát, tak přijímáme zpátky ty části, které jsme museli sami v sobě potlačit, ať už to bylo generačně naše babičky, nebo ať už to bylo karmicky z našich minulých životů, nebo ať už to bylo třeba tady z toho konkrétního života, kdy jsem si prošla nějakým sexuálním traumatem a musela jsem v sobě něco potlačit, nebo mi bylo řečeno, že jsem moc, anebo jsem příliš málo, jsem moc holčičí, jsem moc klučičí, jsem moc hlasitá, jsem moc tichá, nesmím, mám se chovat normálně, nesmím tančit, nesmím zpívat, takže tyhle ty všechny části jsme v sobě potlačili, uvěřili jsme, že nejsme dost dobrý a my si to vlastně tímhle procesem bereme zpátky, tak, aby jsme věděli, že jsme celiství, vždycky jsme celiství, ale těma programama se od toho oddalujeme, od toho vědění, že jsme celiství. No a my si to bereme zpátky a vlastně já pomáhám klientům k tomu, aby žili opravdu naplněný život ve všech oblastech. Tak já můžu potvrdit, že skutečně ten kurz pro mě, ten efekt nebyl, ten největší efekt nebyl v sexualitě, ale spíše téměř ve všech ostatních oblastech života. A všechno je spojené s tím sebepřijetím, sebeláskou nakonec. Já bych chtěla ještě jakby načnout to téma sesterství. Pro mě to třeba bylo jako velké téma při vlastně vstupu do Helenčina kurzu. Já mám totiž zkušenost s ženami všeobecně, že tam existuje taková rivalita nebo konkurence a právě skrz posvátnou ženu jsem objevila několik nových přátelstvích a jsem za to obrovsky vděčná. A myslím si, že vlastně uzdravit tady ten několika setletý boj mezi ženami je jeden z darů, který si myslím, že Helenka nám předává. A za to bych ti chtěla moc poděkovat. Děkuju, miláčku, to si moc vážím. No, tak pro mě tahle ta rána sesterství, kdy vlastně ženy mě ublížily a já ublížila ženám, byla strašně hluboká, ale hrozně hluboká. Já si pamatuju, kdy mě ženy byly, nebo holky, kdy jsem byla bita, kdy jsem byla ponížená, kdy jsem byla, jo, prostě jsem si prošla opravdu jako traumatickýma situacema se svýma vrstevnicema i s ženama, které byly starší. A myslím si, že teď vstupujeme do té doby, kdy už je na čase, aby jsme pochopili, že ty staré vzorce soutěže a srovnávání se, protože to jsou dva opravdu nejsilnější vzorce, které nás formujou právě do toho, aby jsme mezi sebou soutěžili, aby jsme se neustále srovnávali, že jo. Takže srovnávání a soutěžení
mezi sebou už končí. My vstupujeme vlastně do nového, do nové reality, kde si tvoříme ten svět podle toho, že jedno druhý přejem, aby se jí dařilo, aby byla zdravá, aby vypadala krásně. Už to není, tyhle ty staré bolesti je prostě na nás, aby jsme to zahojili. A hojíme to tak, že si opravdu zvědomujeme, že když se srovnávám s někým nebo když s někým soutěžím, tak jenom v podstatě tím ukazuju, co ve mně není zahojen, co ve mně není přijatý. Když někoho soudím, tak tím jenom zrcadlím nějakou svoji bolest, nějakou část sám sebe, kterou jsem musela někde potlačit, zadupat, stišit, a já si vlastně nedovoluju žít. A když někomu závidím, tak vlastně se dá vědomě opravdu dojít do bodu, kdy si to zvědomím. Aha, tak já tady cítím závist a je to v pořádku. Jako, je to ukazatel toho, ta sestra mi v podstatě ukazuje, co já mám v sobě a k čemu já můžu dojít. Když se nějaký ženě daří a my závidíme, tak to znamená, že vlastně ona nám ukazuje, co já v sobě mám a co je ten můj potenciál. A každá z nás, je to samozřejmě i muži, ale teď se bavíme o sesterství, každá z nás jsem přišla s nějakým úplně specifickým darem, s úplně specifickým talentem, s úplně specifickým, žádná z nás nemá stejný hlas jako jiná sestra, žádná z nás neumí namalovat obrazy stejně jako jiná sestra, která maluje. Žádná z nás neumí vychovávat děti tak jako... Jo, každá to děláme jinak. A v tom jsou ty naše dary. To je náš dar, že následujeme sami sebe, že se snažíme být tou nejlepší verzí sami sebe, než soutěžíme s někým jiným. A naopak vlastně, když vidíme, že se jiný sestře daří, tak jsme za ní šťastný, protože když se daří, tak to znamená, že se může dařit i mně. No a tohle je pro mě obrovský téma a já jsem strašně šťastná, že posvátná žena je tím léčivým elixírem, abychom to změnili. Já jsem neskutečně šťastná, když vidím, jak se ženy vlastně v té uzavřené facebookové skupině podporují v bezpečném prostoru, bez kritiky, bez souzení, bez v podstatě jenom láskyplně. A to byl můj záměr od začátku, v podstatě vytvořit prostor, kde můžeme být celý, kde se můžeme ukázat. A můžeme se tam ukázat i v tom, hele, já soudím, hele, já závidím, hele, já jsem úplně v háji a potřebuju podporu, hele, přistihla jsem se, že žárlím. Jo, jako, kde můžeme, ta posvátná žena pro mě je prostě prostor, kde můžeme absolutně syrově ukázat, čím si procházíme a být medicínou jedna druhý. Protože přesně to je, ženy jsou medicínou jedna druhý. A je čas si to zvědomit, je čas si to vzít zpátky. My máme neskutečnou sílu, když jsme spolu. V té době, kdy jsme používali tu posvátnou sexualitu, kdy jsme používali svoji vnitřní sílu na to, aby jsme léčili planetu Zemi, aby jsme léčili lidi, aby jsme léčili zvířata, aby jsme léčili, aby jsme nejenom léčili, aby jsme tvořili s tou sílou, nejenom nový život, děti, že jo, ale i projekty, růst, změny, nový myšlenky, aby jsme přinesli to nový na planetu Zemi. A je čas, aby jsme se tam vrátili do toho bodu. Opravdu si uvědomili, jak neskutečně jsme silní. Každá jedna z nás. A jak neskutečně jsme silní, když jsme spolu. To je potom fičák, to je potom síla. A i posvátná žena vznikla z toho důvodu, že já jsem cítila. A bylo mi úplně jasně řečeno tam odsaď, že to má být poprvé, že to má být pro Češky. To, že vlastně ten kód té posvátné ženy je čas stoupnout si do svojí vlastní síly individuálně a je čas stoupnout si do svojí vlastní síly, do té jemný, něžný, ženský, pečující, starající se, láskyplný, ale síly. Společně. A mám husinu, jak to říkám. To je prostě, je čas holčičky, no.
Mohla bys to trošku přiblížit? Ty, když říkáš vstoupit do vlastní síly, tak lidi, kteří třeba neznají tady tuhle jako trochu spirituální rétoriku, tak co si pod tím přesně mají představit? Díky, Barborko, za krásná otázka. Co to znamená vstoupit do své síly? No, co jsem zmiňovala, že každý z nás, nejenom ženy, ale i muži, tak každý z nás se narodil s nějakým specifickým kódem, s nějakým specifickým světlem, s nějakým specifickým já. Já věřím tomu, že jsme si to vybrali, že jsme si vybrali, jo, že naše duše je nekonečná a my jsme si vybrali se inkarnovat tady do toho života, abychom teď momentálně, my všichni, kteří teďka poslouchají podcast, který ho děláme, tak jsme si vybrali to, aby jsme tady s tou změnou, která se děje na planetě Zemi, aby jsme s ní pomohli, aby jsme tady zvýšili vibrace, aby jsme tady změnili, alchymizovali ten strach na lásku, aby jsme alchymizovali tu temnotu na svět. A co to znamená stoupnout si do své síly? No? Znamená to přijmout svoje dary, přijmout sám sebe absolutně a plně i se svým světlem, i se svýma stínama. To znamená se vším tím, co jsem musel potlačit, abych přežil, aby mě někdo neopustil, když jsem byl dítě. Znamená to, že my jsme se už narodili tím naším DNA duše, těma kódama, s těma darama, s těma talentama, to už máme. Ale tím, že jsme se narodili do nějaký společnosti, tak jsme museli se od nich oddálit. Aby jsme zapadli do té společnosti nebo do rodiny, tak jsme museli kousky sebe potlačit, museli jsme je nechat, museli jsme je zadupat. A teď je na čas, aby jsme si je vzali zpátky. Už nežijeme pro potěšení svých rodičů nebo pro očekávání společnosti, nebo aby jsme potěšili autority a třeba učitele, nebo jo, ve škole a ve školce. Vyrostli jsme v tom, že máme všechny poslouchat. A nikdo nás neučil, jak poslouchat sami sebe, jak poslouchat svoji duši, jak poslouchat svoji intuici, jak poslouchat volání toho, proč jsem tady. Co jsem si tady vybral, dělat něco většího, než jenom žít jakoby na sebe a pro sebe. Jo, takže stoupnout si do své síly znamená zvědomit si, že už jsem celistvej nebo celistvá a vzít si zpátky všechny ty kousky sebe, který jsem za celý svůj život musel odhodit někde, abych zapadl, abych přežil. Protože to miminko a dítě udělá všechno pro to, aby potěšilo svoje rodiče. A když já jsem jiná než moji rodiče, tak ty kousky toho mýho jinýho nechám bejt, protože to jim nedělá dobře těm mým rodičům. Zvlášť pokud jsou třeba nábožensky založený, nebo pokud jsou, pokud mají nějakou, nějaký zásadní hodnoty, jako třeba peníze. Jo? Tak pokud já jsem svobodomyslná bytost a narodila jsem se rodičům, který jsou striktní a jde jim o vzdělání a peníze, to jsou hodnoty hlavní, tak potom moje umělecká duše se potlačí, aby se stala tím právníkem nebo tím doktorem, protože musí potěšit svý rodiče, aby ho rodiče neopustili, aby nezůstal sám a neumřel. A je to něco, co se stalo i tobě? To znamená, myslím teďka to potlačení a třeba to nějak spojuje asi ty dvě témata toho sesterství a teď toho svého poslání, protože ty si velkou část života strávila v modelingu, tak co si o tom teď zpětně myslíš? Já jsem sice strávila velkou část modelingu svého života, ale já jsem se nebyla jediný ráno, kdybych se probudila, cítila jsem se hezká. Já jsem vyrostla v tom, že nejsem hezká. Jo, mě nikdy nikdo neřekl, že jsem hezká. Tatínek mi říkal, že jsem ošklivý kačátko. A nemyslel to zle, samozřejmě. Můj táta je úplně zlatý člověk. Každopádně to jsou programy, které vlastně jo, když jsem třeba se tančila radostí, když jsem tančila, tak mě říkali doma, nechovej se normálně, nebo nepředváděj se. Takže já jsem si myslela, že je se mnou něco špatně a potlačila jsem to, tu svoji radost. A vlastně trvalo mi 30 plus let najít tu radost si znovu jako dovolit v podstatě. Takže mně se to stalo na spoustu. Já tím, že to mám jinak, já cítím daleko víc než třeba ostatní lidi a v dětství jsem to taky tak měla, takže jsem si myslela, že jsem divná a hrozně mě to potlačovala jsem to, abych mohla vůbec jakoby přežít v té společnosti a v té rodině. No, takže určitě já jako jsem tam byla, já jsem si prožila od strachu být vidět přes strach, jo, plus samozřejmě se do toho
vkládají potom a baví se o posvátné sexualitě, když se člověk projde v dětství nebo v dospívání traumatem sexuálního rázu, tak jako v té době s náma nikdy nikdo nepracoval na tom, abychom to ze sebe dostali, abychom to sebou netáhli celý život. Každopádně je to trauma. Každá třetí žena, každý pátý muž je sexuálně buď zneužitej, nebo si prožil nějaký sexuální násilí. Což, a to jsou jenom čísla, které jsou nahlášené. Takže a z mý zkušenosti je to 98% žen. Já neznám ženu, která nemá jako příběh, nebo znám asi dvě, který nemají příběh o tom, že by si prošli něčím, co pro ně bylo sexuálně traumatický. No. A nás nikdo neučí, jak s tím pracovat. Jak si to v sobě vyřeším. Takže co udělám? No, potlačím to v sobě a budu jenom to trauma znovu tvořit, že jo? Budu ho znova prožívat, protože to je biologická reakce mozku, kdy já vlastně znovu a znovu prožívám to trauma, ať už je to trauma vědomý nebo nevědomý, ať už je potlačený v nevědomí, nebo ať už o něm vím, tak já ho budu pořád prožívat a budu to přitahovat do svého života, protože tu energii vydávám, jo. Takže i to je obrovsky důležitý s traumatem pracovat a proto je posvátná žena otevřená všem, kdo si něčím takovým prošli, aby měli šanci to spatřit a vědět, že je možný to vyléčit, že je možný to, jo, že pořád jsme celiství, i když jsme si prošli traumatem. A už nemusíme, vlastně vědomně můžeme povykle v sexuálním traumatu, tam je ta reakce, že zmrzneme. Jo, a pak nemáme žádný hranice. V podstatě každý si se mnou může dělat, co chce, protože já zmrznu v momentě, kdy jsem v nebezpečí. Že to jsem si prožila jako dítě nebo v dospívání. A já vlastně pomáhám ženám i mužům tak, aby vlastně se to zmrznutí uvolnilo a aby mohli začít reagovat ze své podstaty, nebo reagovat, aby mohli začít žít ze své podstaty a ne z toho biologického kruhu začarovaného té reakce toho traumatu. Já, když jsem třeba zmínila někdy v minulosti, že tě sleduju, Helenko, své kamarádce, tak se ptala, jako proč, co mě na tobě zaujalo. Jestli je to to, že jsi eko nebo bio, nebo že vzděláváš sama svoje děti. A já jsem na to říkala ani jedno, ale je to to, že je sama sebou a že si dovoluje být sama sebou. Tak teďka, jak jsi to předtím vysvětlila o té vlastní síle, tak ty vlastně jsi ve vlastní síle. Asi je to to, čím jsi mě vždycky přitahovala, že jsem to jako cítila z tebe. Děkuju, Barunko, no. Jsem ve své síle a zároveň si uvědomuju, že je to proces, že to není ukončený. Dovoluju, aby to léčení, což vlastně život je vlastně jakoby učení se, růst, léčení, aby se to dál dělo, abych si to nezastavila tím, že si budu myslet, ha, tak já už jsem hotová a jo, to je zase jenom takový ten ego. Takže jakoby s pokorou a s úctou k tomu procesu si taky uvědomuji, že ano, já cítím svoji sílu, ale jsou dny, kdy soudím, jsou dny, kdy se necítím ve své síle, jsou dny, kdy mi vybíhají nový starý vzorce, který jsem ještě neměla zvědoměný. Ale každopádně je to čím dál tím jednodušší, kdysi dávno, přes pár lety, když mě vyběh nějaký starý vzorec, tak to pro mě bylo obrovsky těžký si ho zpracovat, trvalo to dlouho a teď už mám nástroje a ty nástroje učím, ty nástroje sdílím tak, aby je měly i ženy, které se projdou posvátnou ženou a milenci bez hranic, protože o to jde, nejde o to, aby si ženy prošly kurzem, cítili se sice líp, ale třeba na týden nebo na dva, ale jde o to, aby vlastně měli v rukách ty nástroje a v sobě, aby měli nástroje na to, když se ten život děje a on se dít bude, doufejme, tak
aby mohli tvořit, aby v podstatě jsme nebyli pořád v pozici oběti, jo? Že když jsem v oběti, když za všechno může nějaký z okolní situace nebo okolní lidi, že jak se cítím, tak v tom momentě já jsem oběť. Kdežto, když si to uvědomím a přeberu zodpovědnost za to, jak se cítím, tak můžu začít tvořit. Můžu začít tvořit to, co chci, změnit práci, můžu ukončit vztah, který mi nevyhovuje, můžu změnit něco ve vztahu, co tam nefunguje, můžu si vytvořit nový svět, můžu si vytvořit nový život. A myslím si, že tahle transformace celosvětová, která se teď děje, je právě o tomhle. Vzít si zodpovědnost sám za sebe a začít tvořit to, co je v souladu se mnou, ne to, co se ode mě očekává, nebo to, co se generačně předává za vzorce, jak by to mělo být, ale jak já to chci. To krásně rezonuje s vlastně misí našeho podcastu, to, co jsi teďka řekla, převzít tu zodpovědnost za vlastní život. Já si třeba pamatuju, co si nás učila jeden z těch nástrojů, že se můžeme rozhodnout, jak se v dané situaci chceme cítit. To, že nás třeba někdo obvinuje nebo nám říká, co máme dělat, vlastně závisí na tom, jak my se rozhodneme, jestli se budeme chtít cítit viny nebo naopak nepřijmeme ten jeho, ať už třeba vztek nebo nějakou zlobu nebo tu radu. Takže vlastně my stojíme v té naší síle a máme tu možnost říct si, OK, on to tak vnímá nebo on to tak cítí, ale já se rozhodnu, že to přijmu nebo nepřijmu. A to je třeba jedna z věcí, kterou jsem se jako naučila v tvém kurzu. A myslím si, že spousta žen by benefitovala z toho, aby se přihlásila. A myslím si, že si říkala, že ten příští otvíráš 27. března. Je to tak, Heli? Jo. A bude to letos jediný, protože já nevím teda, co bude příští rok, ale mě to táhne víc v podstatě opravdu pomáhat ženám a mužům, který v podstatě opravdu s touhle energií, jo, protože my se tady bavíme o důvěře, o svobodě, o dovolení se být tím, kdo jsem, a ona to je v podstatě součástí sexuální energie, to je součástí primární energie, takže mě to táhne jakoby víc do hloubky. Teď pracuji s úžasnýma 11 ženama, který jsou vlastně držitelky prostoru, mentorky, medicine ženy, medicine women, a táhne mě to jakoby víc do hloubky, takže posvátná žena, byť je to hluboký, tak cítím, že vlastně je tam ještě něco, co se teď chce narodit, co jde víc do hloubky a bude pomáhat těm ženám, který se rozhodnou, že to je taky jejich cesta. V podstatě těm novodobým čarodějkám a novodobým léčitelkám a novodobým magickým bytostem, tak, aby měli v rukách opravdu co nejvíc nástrojů, protože v té posvátné ženě já dávám tolik nástrojů, kolik jenom můžu, ale je to v podstatě pro všechny, ty, kdo se probouzí, nebo kdo už jsou probuzený, nebo kdo chtějí víc vstoupit do svého ženství, více jakoby propojit se svojí ženskou stránkou. No, takže posvátná žena to bude jediná tenhle rok. Možná je teďka dobrý čas zeptat se na to, jak ses vůbec tady k téhle cestě dostala, jestli jsi vždycky cítila nějaké volání, jak říkáš, magická cesta, tak anebo byl nějaký okamžik, kdy jsi zažila nějaké probuzení, řekněme. No, já jsem to takhle měla vždycky, ale já jsem to měla přes utrpení, proto jsem taky měla charitu, kde jsem zachraňovala v uvozovkách děti, protože já jsem tak vlastně v tom svým energetickém poli měla tolik utrpení nevyřešeného z mýho traumatu ze zneužití v dětství a pak dalších menších, kdy jsem vlastně, já jsem tak trpěla, že jsem potřebovala zachraňovat ty, co trpí. No, jestli to dává smysl, přitahovala jsem si to. Vycházela jsem z toho. No a potom vlastně, když jsem tohle zjistila, tak jsem musela tu svoji cestu změnit a
dovolit si vlastně vstoupit, kde ta moje podstata opravdu byla, což je ano, v pomáhání a v angličtině je to slovo service, ale to není sloužení, je to služba, je to jako služba prostě lidstvu. Ale je to tímhle s tím způsobem. Je to, jo, musela jsem si dovolit vlastně uzavřít jednu kapitolu té charity, abych mohla začít vstoupovat do téhletý do té své podstaty, která je opravdu mojí podstatou, která nevychází z bolesti a z utrpení, ale která vychází z hlubokého vědění, kdo jsem, hlubokého rozpomenutí si mojí duše v podstatě. Jo? Hlubokého napojení se na to DNA, na ty kódy, které já v sobě nesu, tady ten život. No a ale takový ten velký boom vlastně nastal, když já jsem zjistila, že můj ex-manžel je závislý na sexu a to byl moment, kdy vlastně no to nebyl ještě ten moment. Ten moment, kdy jsem se rozhodla, že vlastně už takhle ne, tak to byl, když jsem skončila v nemocnici na kapačkách, nevěděla jsem, jak jsem se tam dostala. A byla to jasná zpráva, kdy jsem si musela buď vybrat sebe, že budu prostě už konečně se starat o sebe, ne o všechny ostatní okolo mě a přestanu zachraňovat, přestanu měnit, přestanu se snažit někoho jako zachránit, jo? Především teda svého ex-manžela v té době. A ta zpráva byla jasná, buď to budeš dál zachraňovat a umřeš, anebo se soustředíš na sebe a budeš dělat už konečně dohájet to, co jsi si tady přišla vybrat. Takže to pro mě bylo takový. No a pak už vlastně pak mi začaly chodit jako věci, rozpomínání si na svý minulý životy, slova, začalo mi chodit posvátný, v angličtině sacred, co food sacred, jako co sacred a pak sacred sexuality, no takže já jsem se do toho začala takhle nořit a začala jsem se učit od lidí, kteří už mě mohli něco předat a vlastně 8 let jsem na téhle cestě posvátné sexuality. Ještě trošku víc do hloubky tady v tomhle. A ty jsi popisovala, že jsi kdysi zachraňovala a teďka pomáháš. Jaký je vlastně mezi tím rozdíl třeba pro ženy, které, abys pomohla ženám si třeba uvědomit, že jsou v podobném vzorci? Ježiš, to je tak úžasná otázka, Milačku. Děkuju. Když podporuješ, pomáháš, držíš prostor, tak dovoluješ všechno. A dovoluješ to a zároveň si držíš svoje hranice. Nepřekračuješ, víš, kdo seš, co cítíš v té chvíli a nepřekračuješ to. Nedáváš, nevydáváš se ze sebe, absolutně, nevědomně. Jo? Když zachraňuješ, tak zachraňuješ i ty, co zachráněný být nechtějí. Já to znova řeknu, když zachraňuješ, tak zachraňuješ i ty, který zachráněný být nechtějí. Protože ne všichni chtějí žít šťastný život. Pro některý jsou ty vzorce v pořádku, pro některý je moc těžký se z toho, jo, nejsou na to připravený, není to ještě jejich cestou, ale spousta žen i mužů, ale vidím to víc u žen, tak zachraňuje za každou cenu, i když ten člověk, jo, třeba v partnerství, i když ten partner prostě nechce, on nechce růst, on nechce se probudit, on nechce. My když zachraňujeme, tak furt tlačíme, že jo, pořád. A pak to jde ale na úkor nás, protože my se nesoustředíme na sebe. My jako kdyby jsme neexistovali. No a když pomáhám, když podporuju, když držím prostor, tak to dělám to dělám pro ty, kteří to chtějí, kteří jsou tomu otevřený, kteří no, já věřím tomu, že a je to vlastně i nový model toho 5D biznisu, že jsme, než jsme se sem inkarnovali, tak jsme udělali dohodu s dušema, kterým budeme sloužit, nebo kterým budeme pomáhat, který budeme držet. My jim budeme dávat to, co vlastně jsme sem přišli dělat. A když zachraňujeme, tak je nám jakoby, tak tam nemáme to vědomí, že ten člověk to chce. Jo, jenom prostě dáváme.
Ono se říká takové to staré rčení, když je žák připravený, tak se učitel objeví. A vlastně nabízet, jak se říká Helenko, někomu svoji pomoc bez toho, aby si o to řekl sám, je víceméně nucení našeho pohledu na věc. I když máme dobré úmysly, tak ne vždy dobré úmysly vedou do nebe. Já to teď zkusím, Laurinko, skvělý, ale to je úplně si mi přivedla na myšlenku, že vlastně hodně žen, s kterýma pracuju, tak zachraňujou, jo, kdy vlastně manipulujou tu svoji, jak by to mělo být, tu vizi na toho druhýho, jo, ať už je to partner, dítě, jo, a já jsem tam tak byla, jo, ale nevědomně samozřejmě, prostě my to neděláme vědomně, to je prostě, myslím si, že by to mělo být takhle by si měl růst a pak vlastně tyhle samý ženy jako já jsem tam taky byla, tak jsou nejlehčeji manipulovatelný. Manipulovány tím partnerem, tím, jo, třeba mají ten program, že vlastně můžeš mě manipulovat, protože já se zmenším tak moc, jak jen budeš chtít, abych já nebyla moc vidět, jestli to dává smysl. Takže ono vlastně vždycky nám všechno zrcadlí. Já třeba znám, vím, že tenhle typ, o který se bavíme, který si neseme tyhle ty vzorce, že zachraňujeme, tak nejvíc přitahujeme narcisistní typy lidí. Ty, který prostě s náma budou manipulovat, až prostě nám to dojde, že jsme manipulovaní. Protože to máme pochopit tady na té cestě, protože to proto jsme si přišli, tahle ta naše duše. A to byl případ třeba i můj, jo? Proto to vím, proto se tady o tom můžeme hodiny povídat. Tak možná bychom mohli v tuhle chvíli přejít k mužům, protože jsme mluvili hlavně o ženách doteďka. Vlastně, co jsou nejčastější problémy žen? Jaký je rozdíl mezi pomáhání ženám a pomáháním mužům? A třeba, jestli můžeš sdílet nějaké nejčastější problémy, se kterými se potýkají právě muži. Já si myslím, že u žen i u mužů je to ten nejhlavnější problém, který vidím, je, co si o mě budou myslet ostatní. Že je to nedovolení sám sobě dát si svobodu opravdu být a vyjadřovat se a jednat z té svojí podstaty. Jo? Že pořád jedeme ty starý vzorce radši, než aby jsme svítili to svoje vlastní světlo, tu svoji vlastní záři. Svítíme. Já to hodněkrát opakuju, ale já to budu opakovat, mě to hrozně baví. Univerzita v Německu zjišťovali, jak moc člověk svítí ve fotonech. A člověk, který prostě je normální člověk, tak svítí 20 fotonů. A když děláme vnitřní práci, když třeba meditujeme, nebo děláme dýchací cvičení, nebo právě jako rosteme tímhle s tím způsobem, třeba, že si projdete posvátnou ženou, tak svítíme až 100 000 fotonů. 100 000, to je rozdíl, ne? 20 a 100 000. A to je to, když mluvím o tom, že zvyšujeme vibrace, tak my vlastně tím světlem zvyšujeme vibrace. My jsme v těch vyšších vibracích, že jo, nejsme ve strachu, strach, úzkosti, oni jsou důležitý je cítit, ale my v nich nemusíme zůstávat, my si můžeme vybrat je alchemizovat vědomně na ty vyšší vibrace, na to světlo, jo, lásku, soucítění, radost, potěšení fyzický, vzrušení a tedy, to bychom tu mohli být dlouho. No, každopádně u mužů je to strach, že taky nejsou dost dobrý. Je to furt jedno a to samý dokola. Strach, že nejsem dost dobrý, proto že jo, tam je ještě to, že jak muže, tak ženy, tak vlastně tak sexuální výchova je v podstatě neexistující. Taková ta vědomá. Jo, ano, naučíme se o tom o anatomii, ale už se neučí anatomii vzrušení. Na co sáhnout, kdy u ženy, že jo. Takže tam chybí jakýsi učí se z porna. No a porno nám ukazuje, co rychle na výkon a pokud je to jinak, tak je to špatně. Že jo? No. Takže my vlastně přepisujeme a dovolujeme si, aby to naše vzrušení, potěšení, orgazmy vypadaly podle mě, bylo podle každý, ne podle mě Heleny, ale podle každého z nás, aby jsme si dali svobodu, aby jsme si dovolili vlastně i v tom sexu se vyjadřovat tak, jak chceme my, aby jsme si dovolili zpomalit, protože to je to, co tvoří propojení, že jo. Porno je o výkonu a je o
vlastně automatizaci jakýsi. Kdežto posvátný sex, posvátný milování je o propojení. O tom pomoc otevřít jeden druhýmu sám sebe, o tom, o intimitě, že jo, into me you see, do mě ty vidíš. Je to o hlubokém propojení nejenom dvou těl, ale dvou duší, dvou bytostí, dvou myslí a jenom v tom momentě se můžou začít dít magie. No, jenom v tom momentě můžeme zažít jiný orgazmy, než na který jsme zvyklí, ty genitální. Jenom v tom momentě můžeme jít do změněného stavu mysli a v podstatě se nám otvírá vědomí, rozšiřuje se nám vědomí. A tam se může stát léčení, tam se dějou ty zázraky, tam se může stát, tam se tvoří, tam se stahujou ty věci, proč jsem tady a co mám dělat a jak to mám dělat. Takže u mužů, já to jako necítím nějak extra jinak, já akorát si myslím, že muži si prošli a procházejí taky obrovskou bolestí, protože, že jo, patriarchální starý vzorce je nutí být někým, kdo nejsou. Nepropojují se se svojí jemností tak moc, nepropojují se se svým tělem, necítí tolik moc. A já vlastně muže učím, aby začali cítit, aby při tom propojování, při milování, ať už sami se sebou, nebo s partnerkou, nebo partnerem, tak aby byli přítomní sami v sobě, ne aby šli do hlavy a do fantazie a do porna, ale aby byli tady a aby vlastně jednak mohli cítit víc potěšení, být multiorgazmický. Naučili se pracovat s tou sexuální energií tak, aby se mohli milovat hodiny a ne minuty. Ale hlavně, aby byli přítomní, aby se mohli s tou partnerkou nebo partnerem propojit. A co ta dimenze toho sebepoznání? Já nevím, možná je to jenom taková, jako takový můj pohled, ale mně připadá, že ženy obecně, a ty jsi to vlastně taky zmínila, mají trošku blíž k tomu propojit se se svými emocemi a cítit svoje tělo než muži. Tak ta cesta sebepoznání pro muže je stejná jako pro ženu, anebo je trochu jiná? To je skvělá otázka, a jak kdo, jak u koho, každý jsme jiný. Každopádně zase patriarchát řekl mužům, že být jemnej, být propojený se svojí vnitřní ženou, že každý z nás má v sobě ženu a muže, ženskou a mužskou energii, posvátný ženství, posvátný mužství. Ať už jsme mačo, chlap, tak stejně v sobě máme trošku holčičky a i když jsem ta nejholčičejší holčička, tak stejně v sobě mám trochu muže. A tak je to správně, protože jinak bychom nemohli fungovat. A to sjednocení, který hledáme venku, já potřebuji partnera, aby byl mojí druhou polovinou, já potřebuji partnera, aby mě doplnil, já potřebuji partnera, aby mě udělal šťastnou, já potřebuji partnera, aby mi dal, nevím, cokoliv, jo. Tak to vlastně jenom hledám kousky sebe, kterých si ještě nejsem vědoma. Já v sobě mám, ale já si jich ještě nejsem vědoma. Já jsem zrovna dneska se natáčela do posvátného prostoru, což je taky program, který mám pro muže i pro ženy, tak jsem natáčela sjednocení. Byla to aktivace sjednocení, vlastně unity, propojení. A když jsme se napojovali na svoji vnitřní ženu a napojovali jsme se na svého vnitřního muže a pak jsme je propojili. A v okamžiku, kdy já vlastně sám v sobě jsem propojen, kdy já vím, že já mám všechno v sobě, co potřebuju. Jak tu jemnost, lásku, péči, starostlivost, svobodu, možnost změny, tu ženskou krásnou energii, tak v sobě mám i tu mužskou pevnost a akčnost a dobrodružnost a bojovníka a lovce a hráče a takže v sobě mám obojí, tak už to nemusím, já když jsem si toho vědoma, tak já už to nemusím hledat venku, já už to nemusím hledat u svého partnera, já to nemusím hledat u svých rodičů, já to nemusím hledat u svých kamarádů, já to nemusím hledat u svých dětí, já to mám v sobě a já si můžu dát všechno. Když toužím po podpoře, tak zavolám svého muže, otcem, drž mě a cítím,
já tu pevnost v sobě mám, tu podporu, kterou tu pokrý toužím. Jo? Ale musím si toho být vědoma. A to je vědomý život. To je tak. Já už ani nevím, na co jsi se ptala, ale dostala jsem se tady k tomu sjednocení, propojení a to myslím si, že je strašně důležitý vědět, že to máme v sobě. Všechno, co potřebuje, máme v sobě. Já už taky nevím, na co jsem se ptala, ale bylo to krásné, jak jsi to řekla. Helenko, co si myslíš o tom konceptu soulmates? Když spousta lidí si říká, že hledáme tu svoji druhou polovičku, tak vlastně ty jsi teď odpověděla, že nemusíme, že to máme všechno v sobě. Ale tohle vlastně taky existuje tisíce let. Proč myslíš, že to bylo vytvořené, nebo je v tom nějaká pravda? No, já si myslím, že je důležitý, z jakého bodu toho soulmate hledáme. Jo, když jsme v bodu, kdy potřebujeme, aby nás někdo doplnil, jo, abych našel tu druhou polovičku, aby mě někdo dal lásku, kterou jsem nedostal v dětství, aby mě někdo dal pochopení, který mě nedali rodiče, aby ve mě někdo věřil, tak vlastně pořád hledám venku. Já napřed potřebuji, abych věděla, že já to mám v sobě. Že já to mám v sobě. Akorát to musím mít zvědoměný, musím to mít zažitý, že vlastně všechno to, co hledáme venku, je ve mně. Ale můžu i vlastně si manifestovat toho partnera v době, kdy už vím, že vlastně jsem celistvá a v tom případě vlastně je to z pozice chci, ne potřebuju. Jo, já chci sdílet. Já chci s někým jít tuhle cestu svojí. A tam je strašně důležitý bod. Jak když vycházím z toho, že potřebuju, aby mě někdo naplnil, aby mě doplnil, aby mě dal to, co já vlastně jako po čem tak jako strašně toužím, tak si budu do života táhnout, budu si do života přitahovat v mém případě muže, který vlastně mi budou zobrazovat ten nedostatek. Budou mi zobrazovat ty moje staré vzorce. Budou zapadat jako puclíky, budou zapadat do těch mých děr, který já mám energeticky, protože je nemám vyléčený, nemám to zaplnit za sebe. Ne, jo, ta celistvost, ona tam je, ale ona jako já si nejsem vědomá, takže tam mám díru. A ten muž mi tam zapadne. A to jsou potom toxický vztahy, protože ten muž mi přesně zobrazuje to, zrcadlí přesně to, co mě chybí. Jo? A ono to může vypadat jako láska. Ono to se to může i cítit jako láska. A ta vášnivá, ta láska. Ale pak najednou zjišťujeme, že to vlastně, že ten člověk pro nás není dobrý. Protože mi jenom pořád přitahuju do života jednu a tu samou, jo, než to pochopím. Pořád ty stejný vzorce se mi zobrazuje. To je jako když jsem vyrostla v rodině alkoholika, dávám příklad, tak si budu přitahovat přesně ty samé vzorce, buď to si přitáhnu partnera alkoholika, nebo bude mít nějakou jinou závislost, protože ten tatínek, který byl alkoholik, před sebou unikal nějakým způsobem. Takže ten partner bude dělat to samý, ale jenom třeba v jiné formě. Bude to trošku jako jinak vypadat. Ale bude mi pořád ukazovat, co já vlastně ještě v sobě nemám vyřešen. Když to ten partner, který už vychází jakoby z té celistvosti, tak tam je to trošku jiný. Já nevím, jestli jsem to vysvětlila dost jasně, holčičky. Jo, úžasný, děkuju, to je krásná odpověď. Tak Helenko, já o tobě vím, že ty si minimálně v minulosti nebo pořád ještě děti samovzděláváš nějakým způsobem. Můžeš sdílet z toho nějaké zkušenosti. Já třeba jako z mého pohledu, když tohle, pro tohle se někdo rozhodne, tak to znamená, že jako se těm dětem věnuje totálně, že veškerou svou energii nebo většinu své energie věnuje tady tomuhle.
Tak jak ses tady s tímhle vyrovnala? Proč ses takhle rozhodla? Jak to máš? Já to mám úplně pobráceně. Já jsem tím, že jsem byla single máma a neměla jsem moc prostředků, respektive žádný v jeden moment, tak věděla jsem, že jakoby ten systém není cesta. Tak jsme se rozhodli, že budeme unschoolovat. A unschooling je takovej, že se ty děti v podstatě jakoby vedou sami. Jo? A já jsem tam jenom jako podpora. Já je neučím. Já s nima nesedím a neučím se s nima. Já je podporuju, pomáhám jim třeba knížky koupit, které potřebují, nebo najít videa, které potřebují vidět, nebo jdou na koníčky, který chtějí, že jo, jeden hraje na bubny, druhý na piano, třetí dělá gymnastiku a tančí. Takže já je jakoby podporuju v tom, co je ten jejich dar. Jo, a zkouší si to, zkouší si, co je baví nejvíc, kde mají nejvíc radosti. No a teď vlastně tady na Bali jsme 2 roky a rok a půl chodí do... Ty 2 malí chodí do školy, školky, i když je jim 8 a 10 a tam si prostě jenom hrajou a občas mají matiku a občas mají čtení. Jo, moje děti se naučili číst, ty 2 mladší se naučili číst později, protože prostě chtěli. Já si myslím, že je to v pořádku. A já jim dávám prostor, no, aby mohli tak jako svobodně. Dneska jsem akorát poustla fotku, kterou mi poslali ze školky, kde je úplně zadělaná bátem, protože prostě hráli, nevím, co hráli, to jsem ještě nezjistila, ale takovýhle mi chodí fotky. Takhle mi tady zvyšujeme imunitu. Takže pro mě to, že já tím dětem dávám možnost, aby následovali svoje volání, to, co je baví, to, co jim dělá radost a zkoušeli i nějaké jakoby nové věci, tak to je důležitější, než být v systému a v podstatě jenom následovat nějakou autoritu. No. Ale musím ještě k tomu dodat. Já nejsem typ, že bych je mohla učit. Já opravdu bych nemohla dělat domácí učení. Já všechny obdivuju, kdo to dělají. Já bych to nemohla dělat. Já na to nemám nervy. Já to fakt nemám nervy. To není moje poslání. To prostě nemůžu. Takže na typy rodičům, kteří teďka musí doma učit svoje děti, protože školy jsou zavřené, se tě ptát nebudeme. Velké klanutí se vám všem. Protože já nevím, co bych dělala. Opravdu nevím. Já ještě ale taky k tomu, já ještě nemám to mateřství úplně jako zahojený. Já si nesu velký traumata z něho a jsem si toho vědomá, jsem na sebe jemná. Jo, že vím, že nejsem matka roku, to určitě ne. Miluju svý děti úplně nejvíc a samozřejmě bych pro ně udělala úplně to nejlepší. No, takže jako z mýho pohledu já pro ně dělám nejlepší. To, že jim dovoluju, aby byli tím, kdo jsou. A učím je, dávám jim nástroje do života, učím je to, co je zase tím mým darem, předávám jim, vybrali si mě z nějakého důvodu, no, tak s jemností. Být na sebe jemný bylo vlastně, co si pamatuju, jedno z hlavních pravidel toho kurzu Posvátná žena, to mi hodně utkvilo v paměti. Tak... Jediný pravidlo. Aha. Tak si to pamatuju správně. Mě ještě zajímá hrozně jedno téma, o kterém určitě můžeš mluvit hodně, a to je, ty vystupuješ hodně veřejně, odvážně bych řekla, jak vlastně přijímáš zpětnou vazbu, abych to řekla slušně, od lidí, která bývá pozitivní, ale často bývá i negativní. A jelikož si dovoluješ být sama sebou, tak mi přijde, že té negativní zpětné vazby občas máš docela dost. Jak to zvládáš? Jak to zvládám? No, to jsme zpátky k tomu, co si o mě budou myslet lidi, že jo? To je ten vzorec nejhustější, který vlastně zabíjí nejvíc potenciálu, nejvíc možností, nejvíc života v nás. A já, když jsem tohle pochopila, tak jsem opravdu vystoupila z roli oběti.
protože já jsem jako, já nemůžu žít v tom, abych potěšovala někoho jiného. Já tu nejsem pro někoho jiného. Já jsem tady, abych naplnila svůj život a abych naplnila svoje to, co jsem si vybrala tady žít. A já vím, že když mě někdo kritizuje, když mě někdo soudí, tak jenom ukazuje svoji bolest. Ukazuje, co sám v sobě nemá. Přijmu to. Takže já mám velký soucítění s lidma, který mi posílají hejty nebo který mi posílají kritiku nebo souzení. A víš co, já jsem si už jako přijmula to, že to je můj dar. Že v lidech jako probouzím ty bolesti, probouzím jim a to spouštím jim jejich starý rány, který nemají ještě zahojený. Mm-hmm. A tím jim dávám dar. Já jim tím dávám dar, aby oni mohli vidět, co vlastně v nich potřebuje pozornost, lásku, co potřebuje obejmutí. Oni to tak samozřejmě nevidí, nebo většina z nich to tak nevidí, ale to už zase není můj problém. Já dávám svobodu všem být tam, kde jsou a tvořit z toho bodu a já si dávám svobodu být, kdo jsem já a tvořit z toho bodu to, co je důležitý pro mě. Mm-hmm. Klobouk dolů, Helenko. Děkuju. Ještě bychom pro tebe, Helenko, měli několik dotazů od našich posluchačů. Mm. Ano, miláčku. A ta první je, jak se nebát ukázat ve své nahotě a pravdě? Co bys k tomu mohla říct, Helenko? Ono je v pořádku se bát. V pořádku tenhle strach přijmout. Protože jsme nevyrostli v tom, že se můžeme ukázat ve své nahotě a ve své pravdě. Protože když jsme to udělali jako děti, tak jsme většinou byli potlačeni, poníženi, vysmáti, tadadadada. Takže strach mít se ukázat ve své nahotě a pravdě mám já taky. Ale je důležitý se napojit na svoji odvahu a dát si svobodu. A oni můžou koexistovat. Strach může být zabalený do odvahy a když je hlasitější, tak chvíli počkat a jít tak pomalu nebo tak rychle, jak moje nejpomalejší část chce. A každopádně zeptejte se toho strachu, co potřebuje. Co potřebuješ strachu? Potřebuju důvěru. Kde tu důvěru mám? Aha, mám důvěru, mám v srdci. Tady máš strachu. Věřím. Věřím, že se vše děje pro mě. Ty už nás tady koučuješ, Heli. No jo. No jo. Jestli ještě můžu, tady mám další otázku. Jestli máš nějaké knihy na doporučení, co by si mohla sdílet? Napadá mi Joe Dispenza. Napadá mi Come As You Are. Napsala to Emily, ale nevím, jak se jmenuje druhým jménem. Come As You Are je právě o traumatu a sexualitě. Pak je výborná kniha Body Keeps the Score. Jo, já to všechno čtu v angličtině, takže nevím překlady do češtiny, jestli jsou. Body Keeps the Score je pro ty, koho zajímá hlouběji se naučit o práci s traumatem. Jak třeba, jo, pokud jste se třeba prošli traumatem, tak vidět, co vlastně, jak naše tělo je taková mapa našich traumat, jak si to držíme v sobě. A teprve v momentu, kdy dovolíme tomu tělu, aby to ze sebe dostalo, jo, pohybem, dechem, zvukem, tak v tom momentu může nastat léčení. Takže Come As You Are, Body Keeps the Score, Joe Dispenza, no a pak je tam báječná kniha pro muže i pro ženy, jmenuje se to Anatomy of Woman's Arousal, jo, a to je v podstatě Bible. Já to učím milence bez hranic, samozřejmě se toho dotýkáme i v posvátný ženě, ale je to anatomie vzrušení u ženy, protože my víme, jak vypadá anatomie vzrušení u muže, ale u ženy, protože to vevnitř tak moc jako se o tom nemluví, je to takový tabu a přitom je to tak strašně důležitý, že jo, kdy se dotknou čeho, co se stane v našem těle a tedy a tedy. Takže to jsou takový základní moje knihy.
A ještě poslední otázka. Psala slečna, jestli existuje nějaké cvičení nebo masáž, když zmeškala menstruaci. No, já bych se napojila na svoje tělo hlubokým dechem. Tak jako jsme se napojovali na svoji dělohu, napojila bych se na vaječníky a vůbec na proces menstruace a zeptala bych se, co se děje, jak, co je potřeba, co je potřeba, proč se něco neuvolňuje, že jo. Když se nám spouští menstruace a nejsme těhotní, tak je to obvykle proto, že něco nechcem pustit, že držíme něco. Jo, takže co to je, co držím, co nechci pustit, jo, co mi už neslouží. To mě k tomu přišlo. Tak Helenko, mohla bys ještě všem říct, jak se můžou do toho tvého kurzu zapsat, který otevíráš za 2 týdny? helenahoudová.cz pod programy najdou posvátnou ženu a tam už se potom můžou zapsat rovnou i si vybrat, jak to můžou zaplatit a já se budu obrovsky těšit. No, myslím si, 150 žen je přihlášeno a je to úžasná jízda. Jako každá ta posvátná žena je jiná. Ta první byla úplně jiná od druhé, protože i já rostu, já se vyvíjím, já si dostávám nové informace, já mám nové zkušenosti, takže i to, co já sdílím, je úplně nový, je jiný. I když ty techniky třeba učím podobný nebo stejný, tak ty témata vlastně dostávají nový plášť, takže mám tam přihlášeno i spoustu žen z minulých ročníků, nebo minulýho ročníku. Ještě bych k tomu dodala, že ten kurz je online, ale je live, že jo? Takže ano. A nejsou to jenom videa, je to opravdu setkání ve stejném čase. Ano, protože je to právě z toho důvodu, že já, když nahraju video, tak cítím, že tím nepřidávám tu hodnotu. Já potřebuji být živě, abych mohla opravdu, já cítím tu skupinu a vlastně předávám to, co má být řečeno, to, co může být největší medicinou v tu chvíli. No, takže takhle, takže se strašně těším. Moc se těším. A ten prostor je bezpečný, vše je nahrané, takže si na to můžete podívat později a je to opravdu láskyplný transformační program. Za nás s Barčou určitě doporučujeme. Děkuju. Mám radost. Mám i ráda, že jste se vy dvě našli. Máme radost, že jste se doposlouchali až do tohoto bodu a když už jste tady, tak moc by nám pomohlo, kdybyste nás začali odebírat anebo úplně nejlépe nám nechali recenzi na Apple Podcasts anebo na stránce českepodcasty.cz. Obojím nás hrozně moc podpoříte, protože díky tomu náš podcast získá větší autoritu u vyhledavačů a čím víc nás umělá inteligence bude uznávat, tím snáž náš podcast bude růst a my se mu budeme moct ještě více věnovat. A kdybyste nevěděli, jak nás odebírat, tak jde to zdarma přes nejrůznější aplikace, které fungují jak na telefonu, tak na vašem počítači. Ty největší jsou Spotify a Apple Podcasts. Pokud vám ani jedno nic neříká, tak doporučujeme začít s aplikací Google Podcasts, kterou si můžete buď stáhnout do telefonu, anebo ji používat přes webový prohlížeč. Zadejte do ní ve vlastních rukou a klikněte na odebírat. Dále dáváme materiál na Instagram a na Facebook, kde na naší stránce nahoře můžete stisknout tlačítko sledovat, anebo nám dát like. Pokud máte jakýkoliv nápad, jak bychom náš podcast mohli zlepšit, napište nám e-mail na adresu podcast@vevlastnihrukou.cz. Moc děkujeme za vaši podporu, mějte se krásně.